Viď. Ještě za 350 stup docela dost. No tak snad to bude Better Insight. Dáme aspoň něco na rozcvičku. Kámo, co je tohle, to si chci zahrát. Jo, počkejte, jak já už hraju. Oh shit. Jo. Jo, počkej, budu. Počkej, já se někoho zeptám, to asi jako musíš to. Musí ti to pustit, že? No, protože já jsem to tam... Nesmí, jo. Aha, já myslím, že to tam můžu zkusit. Pardon. 350 Kč za takovou mrtku, tak jim tady nesmí. Ne, hele, tady to vypadá. Eliško, pojď prosím tě. Ty pičo, kámo, boss, fuj, ten je hrůzný. Já myslím, já svaly jako já. Franko, ty vole. Kámo, co to je? Takže? Okay. Je tady taková magie, ty vole. Hej, kámo. Kámo, umřej. Hej, co to to vlastně super, kdy taková nejvýstava je. Kamu, tak, ale já nemůžu se jít dolů, víš to? Já nemůžu. Game over.